já vás pak přesvědčím, že ne. A vy chcete vyměnit za koho? Je to tak, že některé slečny už přišly nalíčený, některé slečny mají svoji vizážistku, takže už jak jde do tujího, tak je to potom takový náročnější. Jsou to slečny, které podle mýho dominují nad tím průměrem. Nelíbí. A teď ty mi řekni zákulisí. No tak a když se krotit nebude, tak nebude na bedně. Já říkám jo. Je to milá, sympatická prostě holka. Ona bude ráda prezentovat, ona bude kamarádka se všema, ona bude takový ten pozitivní člověk s pozitivní náladou. Já nevím, mně se líbí obě dvě. To je misí typ, tohle co tady je zajímavá. Krásná. Taky se jako líbí, no. Která se stává finalistkou Misu 2017. Je dívka s číslem 8, Kasanová Kateřina. Dvě, Natálie Bílá. Ebnerová Niko. Poslední postupující, která se stává finalistkou letošního ročníku, je dívka s číslem 20. Záleží na hlavně. Takže finálovou desítku už máme a čeká nás ještě strašně dlouhá cesta, než vybereme naši Miss Face 2017. No tak jako, ne, že bych říkala zase takový to, vůbec jsem to nečekala, ale jsem hrozně šťastná a prostě to bylo překvapení. Jako asi bych si měla věřit určitě, protože to je nejdůležitější věřit si. A tak jo, věřím si na vítězství. Jediný, z čeho jsem měla strach, byl ten test, ten vědomostní, ale to bylo taky v klidu nakonec. Byla jsem teda nervózní dost. Ne, jako fakt mi to stalo hodně úsilí, nervů a všeho a jsem ráda, že tady takhle to dopadlo, že jsem do toho investovala ten čas a všechno, takže jsem za to ráda. Vy to máte na těch fotkách i takhle třeba někde hezčí, aby to nebylo žlutý, vy tam máte takovou světlejší a to se nám líbilo víc. Zrovna na to focení, je to proti tobě. Ne, to focení je důležitý, nebojte se, tady žádný velký změny nejsou, nikdo nemá žádný velký jako změny. Že jsou víc modelkovsky, jako že pózujou a... Víc modelkovsky založený. Minimálně dvě nebo tři tam házaly pózy úplně sami od sebe a nemusela jsem vůbec nic říkat.